Dnes, po tom, co vyšel ten článek, tak se rozhodl Markus Double X, nejlepší motivátor v Česku, tak se rozhodl vyhlásit Vojtu, ok, když řekl, no nejenom Vojtu, on vydal ten song, že jo, vydal album, to jsme si pouštěli všechno, a tam přímo zhejtil lidi na Twitchi, ok, že sedou idioty na Twitchi, blablabla, nevím. A dneska se Markus vydal na stories a zhejtil prvního vidrejla. Můj velký hejtr, malá b***. Nevěděl jsem, že na YouTube je až tolik paních youtuberů puberťáků, které děsí, že ukážu na sociálních sítích správnou cestu a lidi začnou chápat, že oni dělají tupý obsah pro malé děti. Přesně tak. K tomuto se vyjádřím ve videu. Opovažte se mi někdo psát, ať neřeším hejtry. Neřeším hejtry, řeším změnu České republiky k lepšímu. A na internetu se momentálně všichni degradovaní youtubeři, 90% vám garantuju, že jsou a nejvíce je sere, že jsem proti, akorát nemají odvahu to přiznat. OK, neměl jsem trávu, nepiju a je to, že odsuzuje alkohol, je za mě jediná dobrá věc, kterou dělá Markus. OK? Spojí proti mně a šíří o mě stračky před dětmi, aby se ty děti nedostaly k lepší cestě. Tento kripl pro moje chlast má 100 000 sledovatelů dětí na YouTube a dovolí si u mě točit videa, že já šířím hlouposti. Otazník, otazník, otazník. Tak jdeme dál. Proč jsou mý haters od pohledu retardi? Protože jsou retardi, protože šíří sračky, protože jsou degradovaní. Vojtěch a Grelus. Mě by zajímalo, jak se ten Markus cítí, když teďka zjistil, že Vojta viděl tak jako minimálně trojnásobek, spíš pětinásobek toho, co on za ten rok. Fakt by mě to zajímalo, ty vole, jak se cítil, když to viděl. Tak a Vojta na to zareagoval a šernul to a napsal, Markus je nevrlý, protože není ve Forbesu a ještě se mu nepodařilo strajknout naše videa, tak si o tom, jak mu plivu na bradavky, flash face. A Markus odpověděl, hrozný ten Agraelus, toto sleduje dnešní mládež. Jo, z toho jsem nevrlý. Tak, to je nějaký random, šunkohlav, nevím. Tak, a tady je to legendary video, ok? Takže jdeme si to pustit. Dluží Markus 1 200 000, je zadlužený, má jenom dvě firmy, nemá jich 6. A spousta falešných informací o mě rozšířili youtubeři, gameři, twitcheri. To jsem já, twitcher. S Agraelusem, který je jako bulvár... Agraelusem. Bulvární p***. Ano, Vojta, to je drama queen. Ten v podstatě na streamech nedělá nic jiného, než řeší kauzy, drama a bulvár. Ano, to je takový Vojta, přesně tak, souhlasím. Clickbait, název na svoje YouTube video, aby při... To udělal Wartamer, ale dejme to. Dal pozornost. A bez žádných důkazů... Prostě rozšířil informaci, že jsem údajně zadlužený. No okej, okay, tak proč na něj nedá trestní oznámení za pomluvu? Nebo něco takového, to je, ne? Tak ať dá trestní oznámení na něj. Nejsem úspěšný podnikatel, nemám obraty, mám jenom dvě firmy a bla, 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 bla. Takže jsem se rozhodl natočit reakční videa, takže pro mě úplně nová oblast, protože já jsem nevěděl, že... Let's go! Marčus reakce! Že retardovaný Agraelus existuje. A posvítit, zaprvé osvětit pravdivé informace. Spousta lidí mi psalo, když jsem zveřejnil Agraeluse, takže on vydělává víc než ty, tak na to se taky podíváme. No. A za další, že jsem zadlužený a moje otázka vždycky byla, já jsem si to poukládal, bych ukázal, že ve skutečnosti tito gameři mají ovce, kteří věří všemu, co řeknou. Takže když mi někdo napsal, jsi zadlužený. OK, jak jsi na to přišel? Ticho. Máš půjčené auto. OK, jak jsi na to přišel? Ticho. A vždycky ticho, nikde žádný důkaz, ticho po pěšině. Takže ukážu, že mám aktiva, neboli majetek v jedné svoje slovenské firmě. Ne, dej mi víc, Markusy, dej mi víc, tohle nestačí. Nemá 6 firem, má jenom dvě firmy, není úspěšný, to jsou... Tento týden vyjdou moje reakce na retardované youtubery, twitchery, Agraelus, Vidrail, Mikýř a další. Let's go, takovýho kontentu! Let's go, pršulek! Let's go, ty vole.
To je nejlepší den v mém životě. Burj Khalifa, nejlepší budova na světě. Proč? Protože v Dubaji všichni myslí a to, jak být nejvýš, nejdál. Ty vole, tak to se těším. Takhle přišli si komentáře, OK? Někdo jenom křičí, štěká a nemá nic, jenom hněv, závist a žádné důkazy. Jiný je v klidu, protože maká, má výsledky, vydělává nezávisle a nemá čas hejtovat losery. Chlapy mají činy, neštěkají a neukažalujou na jiný výmysly, jak urážit žení ženský. Tam máš asi chybu. To není agrus, ale totální mediální anus. Pozor, on len reagoval agrelus. Treba si najprv pozrieť a zistiť komplet info. On je lepší a ty si tiež. Akurát obaja ste dobrý v niečom inom. Srdíčko, srdíčko. Plamínek, plamínek, plamínek. Moskva v plamenech. Kick haters ass. Plamínek. No, takže chat, už se teď těším. Už teď se těším, nemůžu se dočkat vyloženě. Až vyjde reakce na youtubery a twitchery. Takže, draužci, včera já jsem koukal na toho Markuse a on prostě vydal delší video, ve kterém to jakože všechno vysvětlil. A mě to nějak jako minulo prostě normálně. Každopádně vydal delší video dis na Agraeluse, okay, který nemá minutu 30, ale 6 minut. Doporučil bys Sekiro? Ano, Sekiro je druhá nejlepší From Software hra. Markus dluží 1 200 000, je zadlužený, nemá 6 firem, má jenom 2 firmy, není úspěšný. První Elden Ring. To jsou informace, které o mě začaly šířit někteří twitcheři, gameři, youtubeři, o kterých jsem neměl ani páru, že tak existuje, jako například Agraelus, o kterém jsem vůbec nevěděl, že existuje, ale dal si a má čísla, takže samozřejmě nenechám o sobě rozšířovat falešné informace ve veřejném prostoru. Je to bulvární která si dal. Znovu se pozastavím u bulvární Agraelus, jo, to prostě clickbait, aby na to lidi klikali na YouTube. Dluží Markus Revolta 1 200 000 a zneodnotil tam a snažil se zesměšnit moji práci a tvorbu, což si samozřejmě líbit nenechám. Předem se omlouvám lidem, kteří mě sledují, že teďka týden budu reagovat na všechny hejty, kritiky a hlavně falešné informace, které se o mě šíří, protože samozřejmě to, co já zatím vidím, je, že ta filozofie, kterou šířím, tak je cena a zlepšuje mindset České republiky a nenechám na něho plivat ve veřejném prostoru od lidí, kteří mají čísla a posvítím si na to, co šíří oni, co šířím já, které informace jsou pravdivé a které ve skutečnosti nejsou pravdivé, že člověk, který má čísla, tak už musí brát zodpovědnost za to, že když se o někom vyjadřuje, tak by měl být férový a nešířit pomluvy, které nemá ověřené. To je pravda, nevím teda, na co si chce posvítit u Vojty, ale dejme tomu. Vys Mikýř, který to mě několikrát udělal, k tomu se taky vyjádřím, Agrael. Jo, vys Mikýř, který vždycky byl schopný ho přeargumentovat, ale nikdy to neuznal prostě. Potom další reakce Vidrail a začaly se rojit další a další, což já si nenechám líbit, protože... Myslím si, že na Markuse je až moc zbytečný hate. Na Markuse je až moc malej hate na to, jaký dement to je. Takhle bych to asi řekl. Tím, že mám mentálně vyspělou základnu, která mě sleduje a vůbec mi nepište, prosím vás, že toho chci využít pro nějakou pozornost, jo. Prosím vás, já mám hlavní pozornost na Facebooku. Tomu věřím, že to neřeší jako kvůli pozornosti výjimečně teda, tomu věřím. Asi to je naivní, ale věřím tomu, spíš jako, že jeho fragile ego prostě není schopný zkousnout, že o něm něco mluví, tak jako je musí všechny zdisovat na zpátek. Kde moje video, kde se vyjadřuju například z Dubaje, má za týden 450 tisíc zhlédnutí přes 10... Video z Dubaje, Burj Khalifa. Tisíc lajků a já mám větší čísla než oni, akorát na... Jako než kdo? Na Facebooku, kde je... Ale Facebook nikoho nezajímá, vole, Facebook nikoho nezajímá už tak 6 let. Nejstarší obecenstvo a to nejrozumnější. Jo. A Agrael se to snažil zneodnotit, že on tam řekl, že mám velké čísla na Facebooku a potom... A protože tam zůstali jenom retardovaní lidi... To je ale pravda. To je pravda. Ano, to je pravda. Co znamená, že zneodnocuje všechny lidi, kteří zůstali na Facebooku. A...
Ne, všichni, co zůstali na Facebooku. Já znehodnocuju všechny lidi, kteří mu tam potom píšou komentáře o tom, že Vojta jenom závidí a tak dále. Jo? Jakoby u Markuse v komentářích je hrozně jednoduchý pattern, že ty tam opravdu poznáš každýho člověka podle toho, co píše za komentář, tak poznáš, že to je dement. Jo, tam je to jako krásně to tam je vidět. Prostě podle toho, co ty lidi napíšou do komentáře, tak poznáš, jak chytrý ten člověk asi bude. To je prostě krásné. To je stejný jako komentáře třeba na novinkách, nebo tak, tam to taky poznáš. Tak to je úplně to samé na Facebooku v komentářích vždycky. Stama všichni Twitcheři a gameři a youtubeři odešli, protože tam o ně nikdo neměl zájem. Ne, spíš ta platforma chcípla kvůli tomu, jak moc se Meta snažila pušovat sponzorovaný příspěvky a vlastně pokud si neplatil za to, že si zpromoval posty, tak ty posty neměly žádný dosah, proto všichni přešli na Instagram. Protože na Instagramu to dlouhodobě bylo v pohodě, teďka už to taky začíná se srát, ale to byl hlavní důvod, proč odešli z Facebooku, protože prostě vznikly nový, hodnější platformy. Jo, to je celý. To není o tom, že, jak on to řekl. Co znamená, že znehodnocuje všechny lidi, kteří zůstali na Facebooku a stama všichni Twitcheři a gameři a youtubeři odešli, protože tam o ně nikdo neměl zájem. Ne, to je nesmysl. To je nesmysl. Protože tam je statisticky to nejstarší obecenstvo a já mám... A statisticky to nejhloupější obecenstvo. O mnoho starší obecenstvo, než mají tito lidi. To je možný. Tomu bych věřil, to je možný, jo, protože prostě na Facebooku zákonitě jsou starší lidi, ano, to je pravda. Nevšímal jsem si jich, oni začali rýt do mě ve veřejném prostoru a začali ve svojí komunitě lidi, kteří se zajímají o hry, úplné totální hovadiny pro mě osobně a znehodnocovat mě v očích jejich komunity, proto aby náhodou ta komunita nepřišla na to, že tady existuje lepší... Hele, chat, jo... Markus je lepší než my všichni, je to přesně ten důvod, proč si z něj všichni děláme prdel, protože se bojíme, že Markus je konkurence, takže chat, hele, doporučuji pustit si ty videa, jo. Markus, jakoby zákonitě má opravdu inteligentní výroky, já to zase pustím už po 15. za poslední týden. Jo, víceméně vlastně jako jakýkoliv video si pustíš, tak ono to prostě... To je prostě pecka, jo, jakoby on... Já se bojím, že tady ten člověk by mi přebral diváky. Na to, jak být nejvíš, proč, protože firma založena, bum, Burj Khalifa, nejvyšší budova, proč, protože tady v Dubaji lidi myslí na to, jak být nejvíš, nejdál. Jo, čet, já se bojím, opravdu se bojím této konkurence, ok, klidně, jděte k Markusovi, poslechněte si, proč je Burj Khalifa nejvyšší budova na světě. Filozofie, makej, buď disciplinovaný, tvrdě dřív. Tady to na té filozofii není vůbec nic špatného. Jo? Dejme tomu, že on kdyby ty videa, tady ty videa všechny, dělal bez toho, aniž by měl ty věci za paywallou, nebo by se z toho nesnažil vytřískat prachy, tak na té myšlence jako takový není vůbec nic špatného. Ale v moment, co někdo začne mluvit o motivaci a zdablování příjmu a nesmyslu a pláce všechny tady ty svoje rady a lekce za paywallu a za předplatný, tak za mě v ten moment to automaticky ztrácí jakoukoliv kredibilitu. Jo, jakoby ta jeho myšlenka jako taková o tom, že máš být disciplinovaný, bla, tak... React Andy. Tak v základu na tom není vůbec nic špatného, jo? Problém je to jako, že to je jenom takový ten základní kámen a to, co na tom on potom staví, už jsou úplný hovna. No. Myslím, že to je lepší než focení prdele na OnlyFans. Hele, to je úplně v pohodě, to já chápu. Jo, to já chápu. Úplně v cajku. Jo, neporovnávám to s OnlyFans. Neužijej se v klubech jak idiot a pracuj. Zase, všechny tady z ty myšlenky, co říká, s tím naprosto souhlasím a není tam žádný problém. Jo, to je pravda. Na sobě. Oni nechcou, aby se k tomuto message tyto lidi dostali, tak... Ne. Znehodnotí, se snaží znehodnotit v očích lidí mě. To jo, to ano, ale ne ty myšlenky určitě. Aby náhodou nepřišli o ty lidi, že tohle se... Ne, to ne. Ukáže, že já mám více a více pozornosti a více lidí se dává na tu moji stranu. Což je děsivý, ok, což je děsivý. To je stejný jako s SPD prostě, jo. To, že se více a víc lidí dává na jejich stranu, neznamená, že to je dobrá zpráva. Bohužel. Vtipná věc, že moje obrovské číslo, bla, bla, bla,
A několik... Já volila SPD, ne Valerie, sama si říkala, že si volila Babiše, co zkoušíš? Takových gamerů dohromady a lidi se spojili a zaprvé já mám třikrát větší příspěvky na charity, než mají oni. Jo, tak to si taky nemyslím. To už když někdo chce brát od čísla, nicméně... To je taky zase věc, kterou absolutně nějak nepodložil, jo? On pořád se vohání tím, že lidi mu řeknou, že má půjčený auto a on řekne fajn, a kde si na to přišel, stejně tak jako si potom stěžuje na to, že lidi řeknou, že je zadlužený, on řekne fajn, kde si na to přišel, ale teďka řekne, že dal 3 miliony na charitu, no tak to přes Vojtu šlo určitě víc peněz na charitu. Nebo minimálně na ty charity, na kterých on se podílel. Jo? Takže to je zase prostě nepodložený, vole, blábol, co tam řekl. Jo? Minimálně na Vojtu, nevím, u těch ostatních asi ne, ale jako minimálně Vojta určitě měl. Řekl třikrát tolik, než všichni dohromady. OK, tak to je úplně nesmysl. Tak to vůbec nedává smysl. Prosím vás, moji lidi, respektujte to, že já taky potřebuji ochraňovat... svoje dobré jméno, protože to za mě nikdo neudělá. Pochopitelný. A nenechám o sobě šířit falešné informace a špínu ve veřejném prostoru od lidí, kteří mají čísla. Jo? Takže neřešit hate znamená nenechat se tím ovlivnit a neustále expandovat. Takže já zároveň expanduju, zároveň jdu stále nahoru, ale když někdo ve veřejném prostoru mě rozšíří falešné informace a bullshity, tak si to líbit samozřejmě nenechám. Takže v tomto týdnu očekávají reakci na Agreuse, na Mikýře, na nějaký... Kurva, já jsem si rozbil židli. Roste jak mrakodrap, roste jak Burj Khalifa. Jestli tady to Markus uvidí, Markusy, mohl bys mi poslat novou židli, vole. Tady to, co mi koupila máma před 3 rokama, tak mi z něj upadávají opirátka. Dobré, jdem dál. Vidrail. A další, kteří si mě vzali do huby a začal se to rojit jako homey poreští ty reakce na mě. Což je z jedné strany super, protože oni registrujou, že jsem hrozba. Ne, nikdo si nemyslí, že je Markus hrozba, všichni to vidí tak, že Markus je bizár, na který se dobře reaguje a bude to mít čísla, protože si z toho všichni dělají prdel a tím pádem přes Markuse my zdablujeme svoje příjmy, OK? To je celá myšlenka toho, proč na to všichni koukají. Abychom my zdablovali naše příjmy díky tomu, že se mu všichni smějou. Jo? Jenom já mám pocit, že on se to pořád neuvědomuje. On si myslí, že jako nějaký Thanos, proti kterému se tady museli spojit Avengers české YouTube scény a museli prostě ho zastavit, jo? Jako, kámo, WTF? Pro ně, protože když lidi zjistí, že já mám ty výsledky a že skutečně lidem předávám hodnotný message, no tak... Vejme tomu, že ten základ tý message je hodnotný, to je pravda. Jo, ti lidi, jako, kteří sledujou mě, tak nesledujou jejich stupidní obsah a je to... No, to je pravda, protože lidi, kteří většinou sledují Markuse, tak mají moc práce s tím dělat motivační TikToky a psát si do bia, že jsou podnikatelé a že podnikání je smysl života a jezdí v oktávce z roku 2005. Jo, to je pravda, s tím souhlasím. No. Ty lidi většinou nemají čas na to koukat na YouTube videa, ano. Je to pro ně hrozba ohrožení jejich chleba, že jo, jejich živobytí. A kdokoliv, a to mi psali desítky lidí dneska, po tom, co jsem zveřejnil na YouTube, že Agreuse je retard, protože to, jak se vyjadřuje, je absolutně, jak někdo takový může o mě šířit, že šířím hlouposti, tak to je neskutečné. Tak ti lidi mi psali, jo, ty jsi... Kámo, nejlepší je to, že prostě... Vojta je zase v té pozici, kde si z něj prostě dělá prdel a jeho to hrozně sere. To se mi hrozně líbí. On ho vyloženě jenom trolí a prostě Markus se z toho může postrat. Prostě Vojta ho označí na stories, že si Markus představuje, jak mu cucá bradavky a Markus, vole, kvůli tomu udělá 6-minutový video. Zadlužený. Moje otázka byla vždycky, jak jsi na to přišel? Ticho. O, ty máš... Co? Ještě jedno? Že šířím hlouposti, tak to je neskutečné. Tak ti lidi mi psali, jo, ty jsi zadlužený. Moje otázka byla vždycky, jak jsi na to přišel? No a jak přišel na to, že dal třikrát víc na charitu, než všichni dohromady? Kde vzal tuto informaci? Ticho. O, ty máš půjčené auto.
Jak se na to přišel? Ticho. Žádný důkaz, žádná potvrzená informace. Jen tak se prostě rozšíří pomluva a jen tak tomu lidi uvěří. Tak jako to bylo několikrát u Mikýře, tak jak to je teďka u Agreluse. A já si to prostě líbit nenechám, takže čekej v týdnu moje reakce na to. Kam mohl by to vydat dneska, ty vole? Hned dnes by to mohl vydat, já bych se na to chtěl podívat. Moje filozofie, kterou šířím, je správná. No, jinak, Markusi, zase, jestli se tady to k tobě dostane, tak nejsi to Twitcheři, jo. To, kurva, to slovo neexistuje. Jo, nebo to není reální slovo. Agreluse je špatně, Agrela. Markus, OK, ty vole. Já chápu, že jsi Ostravák, ale kurva. Prezentuje všechny lidi, kteří jdou, chcou na sobě makat, jdou nahoru, vydělávají peníze, na co máme právo. Každý člověk, který začne vydělávat více peněz, potvrdí, že... Ty taky říkáš Markuse a ne Marka. Tak to je v piči. Je to ten, že ho zlepšuje, že to je dobrá věc. A nebude to nikdo prostě ve veřejném prostoru, kdo má čísla znehodnocovat, nebo může, ale já se k tomu vyjádřím. Pš. OK. Pš. Pš. Dobré, no, tak to bylo super zakončení toto. Tak se vám ještě se podívám na posledního TikTok. Jedna věc, která lidi znervozňuje na mě a moc tomu nerozumím, je, že pro mě je štěstí to, co prezentuju. Ale pro každého štěstí může být cokoliv jiného. Já tím neříkám... Ty ma mrde! Tak se ke mně doneslo. Neprej necvičíš, ty kundo. Ty seš taky pěkně falešná krysa? Na streamu si proti němu a v soukromých zprávách mě přemlouváš, ať jdu s tebou na jeho příští seminář Highset Sloan. Já ani nevím, kdo seš, koho přemlouvám. Ale čet, abych byl zcela upřímnej, přemýšlel jsem nad tím, že tam půjdu. Přemýšlel jsem nad tím, že půjdu na ten seminář, ale nedomlouval jsem se s nikým na Instagramu, to ne. Ale bojím se, že jako potom, co Markus udělal video na Twitchery, tak jako bych tam přišel a zmlátili by mě hned u vchodu, takže... Byl jsem na dovolený, tak se omlouvám za zpoždění. Takže myslím, že jako teď už to není úplně reálný scénář, no. A bavili jsme se o tom na Discordu se Senjuem, Senju hrozně jako pušoval, že ty pičo, já tam musím jít a musíme tam vzít Toma Lincolna a až se bude Markus ptát, jestli tam máme nějakého biznismena, tak musíme zvednout ruku, že tady Tom by si s ním chtěl jít pokecat, aby tam s ním šel, vole, na stage mu něco říct, nebo tak. Jo, to by jako byla prdel, vole, ale. Bohužel si myslím, že tím, že teďka už zaregistroval Twitchery, tak by mě zmlátili sekuritáři u vchodu, no, takže a ještě by mi, vole, doutníkem opálil držku nebo něco, takže asi to radši nebudu riskovat a provokovat. Moje cíle mají mít všichni, takže nemusí být businessman. Já tvrdím, že štěstí je dosahování cílů. Pokud je to pro někoho mít rodinu, mít baráček, žít v přírodě, pokud je to pro někoho být fitness trenér, mít desítky klientů, mít oktávku, fandím. Pokud je to pro někoho prodávat výživové doplňky, fandím. Pokud je to pro někoho být úspěšná modelka, fandím. Pro někoho být ajťák, fandím. Pro někoho být fighter, fandím. Já fandím všem. To, že prezentuju já svoje cíle, musím vás, nebuďte f***. Já mám právo mít cíle, jaké chci a moje cíle jsou velké. Tím neříkám, že se povyšuju nad ostatníma, ale nemáte právo, jenom protože prezentuju velké cíle a jdu si za něma a chci inspirovat ostatní, že když můžu já, můžu oni. Nemáte právo prát a znehodnocovat moje cíle. Pokud to děláte, máte f*** mindset. A takovýma lidmi já opovrhuji. Takže štěstí je o tom dosahovat cíle, které si zvolíš, ať už jsou jakékoliv. Já vám fandím všem, díky všem, co fandíte mě. A mě to v podstatě jedno, protože... No, dejme tomu, že tady ta myšlenka by byla dobrá, kdyby si zatím opravdu stál, protože když vyhlásil Valerii, tak jí moc nefandil. Či kde je ten TikTok s Valerií, já to chci vidět. Je tam produkt této práce. Co přináší tyto holky? Závisláky, vole, honiče, co místo toho chlapi, aby něco šli a budovali, vole. To kurva tráví nad vašima fotkama, vole, a honí si tam. What the f***? Každý chlap by měl chtít být, vole, tak trošku hrdina. To jedno z toho, hasič, policajt, to jsou taky hrdinové. Double. Takže jdeme točit první reakci, začnu Agrelusem. Nice, let's go. Spousta lidí mi píše, kamo, nezaobívej se tím, je to velice nerozumná, neinteligentní skupina lidí, kteří tráví čas u počítačů a fakt pro mě nepochopitelné nastavení některých lidí. Já bych to neřešil, kdyby se o mě neopírali, nešířili o mě falešné informace, neotravovali mě, protože chci poukázat na ten společenský problém, že může být prostě gamer a Grealus, který jen tak si rozšíří kokotiny a lidi mě s tím začnou otravovat, tak to teda... Společenský problém. To ne. Za další. Kamo, tady to je prostě to samý.
Hele jo, Markus a Vojta je ta samá situace jako Sibiřan a Opat, jo? Markus se snaží nějak moralizovat Vojtu, ale Vojta z ní má doslova jenom prdel. To je stejný, jako když Sibiřan udělal video na Opata. A Dan jediný, co začal plácat, tak bylo, vole, že je orel a on je červ. A totálně se mu vysmál a měl ho úplně v prdeli, vole. Tak to je to samý jako Vojta, který mu řekl, že mu chce cucat bradavky, vole. Prostě to nemůžeš vyhrát tady ten souboj, nemůžeš prostě. Nemůžeš, protože ty lidi s tebe mají jenom prdel prostě. S tím se nedá argumentovat nějak. Prostě je to komunita mladých lidí a někdo musí odvést učenou práci a říct jim, kurva, trávíte celý den u počítačů, jste normální, běžte něco budovat, běžte něco makat. True chat, jděte do píči, kurva, šup, jděte, vole, stavět, vole, nevím, kurva, zeď na zahradu s rodičem nebo něco. A vy se budete snažit zesměšnit tvrdou práci, seberozvoj a postupku předu a vydělávání. Žádný dono už, GG. Peněz, jste normální. Takže já budu ten táta, kterého nebudou mít rádi za to, že jim říká pravdu. Jo, takhle. Táta. Taťka. Otázka je, stihne to vydat ještě dneska? Stihne to vydat ještě dneska, protože já bych to chtěl vidět. Potřebuješ mít jasný target a jasný cíl. Kde není cíl nebo target, je chaos. Pokud dáváš si target, máš kontrolu. Říká životu, já určuju, kolik bude. Takže takové, já nevím. Mhm. Dobře, no. Hajsetos, jaký máš target ty? Můj target je momentálně čekat na Markusovu reakci, abych se na ní hnedka mohl podívat. Já už se na to těším. Fakt jsem na to úplně nadržený, ty vole. Čus, čus, dejte like, odběr, follow na Instagram. Ahoj!